Petře, nás teď bude čekat Dvořákova svita Ádur. To není zrovna nejhranější Dvořákův kus. Vybral jsi to sám? Vybral jsem si to sám, protože to není nejhranější, ale že to je jedno z nejkrásnějších. Hmm. Je to jedno z nejkrásnějších děl, který Dvořák napsal. Nenapsal to původně pro orchestr, napsal to pro klavír. A napsal to čestně po Novosvětské symfonii. Tady je taková zajímavá věc. Brahms napsal svoji poslední symfonii v e-moll. Po ní napsal tento koncert, který jsme hráli, v a-moll. Dvořák zhruba o 10 let později napsal svoji poslední symfonii také v e-moll a posléze napsal svoji skladbu v A-dur. To je, nevím, jestli o tom věděl, jestli je to náhoda, přece taková náhoda nemůže být. Mně to připadá jako něco úžasného, jako takový zázrak, protože Brahms do toho dvojkoncertu vtěsnal neskutečné kvantum muziky. A Dvořák po té Novosvětské symfonii do téhleté svity a dur vtěsnal snad ještě víc muziky. Je něco obecně u Dvořáka, na co si musí dát dirigent pozor? Na všechno. To je na spoustu věcí. I speciálně třeba, abych ještě trošku něco zmínil tady z té symfonie, z té svity a dur. On to napsal pro klavír, posléze to instrumentoval, ale nikdy to neslyšel. Nikdy to nedělal. A vyšlo to tiskem až po jeho smrti, po Dvořákově smrti. A i premiéra byla až někdy myslím, 10 let nebo zhruba po jeho smrti. A jak bylo tehdejším zvykem, tak ti vydavatelé tam si různě vymýšleli. Tam napsali věci, které tam Dvořák nenapsal. A pro dirigenta je to někdy takový oříšek, co s tím udělat. Ty jsi byl v Liverpoolu několik let, čtyři roky, myslím, Když to porovnáš Liverpoolské symfoniky s Českou filharmonií, těžké srovnání. V čem jsou rozdíly? Co by si třeba nedal hrát Liverpoolským symfonikům a dal bys to hrát určitě České filharmonii? Svitu Ádur. protože tady to okamžitě vědě, o co jde. V Anglii, já nevím, tam se málo zkouší. Na Vltavu nebo na Vlas jsem si vymohl nějaké zkoušky. Ty člověče, a najednou zjistíš, že to prostě, jak to říct, jak jim to říct. Prostě a najednou zjistíš, a tady to je taková radost, když přijdeš do té České filharmonie. A svita a dur, Dvořáka, je přesně o tomhle. O té voňavosti muziky. A jako dirigent tam máš neskutečné možnosti, které si představ, že jsi na jevišti a máš jenom takový rámcový, to si umíš představit, takový rámcový jako scéna. Boďáček, takzvaný boďáček, ano. A podle nálady, podle situace tvoříš. Pak máš samozřejmě scénáře, který tě svažou úplně všechno, že jo? Tak já nevím, tak máš muziku, která tě svažou úplně všechno a tam jenom taktuješ. Ale tady ten Dvořák, je takový... A ty... Je ti smutno? Udělej. Tak to ukáž. Je ti veselo? Tak to ukáž. Je ti ironicko? Tak to ukáž, že jo? Cíle ty věci. Což je, no, jak takový. A v tom je ta Česká úžasná, v tomhletom. Tyhle ty čtyři koncerty nám dávají takovou jedinečnou příležitost, že můžeme s dirigentem o té skladbě mluvit ještě těsně předtím, než zazní. To se normálně nepoštěstí. Tak na co si máme my jako diváci dát pozor?
Já bych to řekl takhle. Ta muzika, tahle ta muzika je neskutečně subjektivní, neskutečně niterná, neuvěřitelně lirická. Proto se to nehraje. Protože kdo dneska ještě má smysl pro liriku, že? Hmm. Je to věc, která je obrácená do vlastního srdce. Je to muzika, která ti otevře nějaký horizont, ale někde vevnitř. Není to věc na efekt, není to věc na ekvilibristiku, ani nástrojovou, ani dirigentskou. Je to věc, která člověka potěší, kdo má uši k slyšení a slyší.